Ahoj, já jsem Martin. Já bych vám chtěl ukázat video o mé cestě na horském kole kolem České republiky. Tuto cestu už jsem podnikl v červenci 2014. Ujel jsem asi 20 km a viděl jsem místa, kde jsem předtím nikdy nebyl. Tyto místa se mi hrozně moc líbily a já bych chtěl, abychom se podívali na to, jak to dopadlo. When you're